natáčí se to? Vážení a milí přátelé. Drazí spoluobčané, milí přátelé, dovolujeme si vás srdečně přivítat u našeho oblíbeného pořadu. Jaký jsem? Kdo je to? Dnešním programem Vás bude provázet moje milá, krásná kolegyně, vždy hubená. Dnes jsem mimochodem koukal na pořad o mentální anorexii. Takže můžu říct, že to, co je zde, je mnohem lepší, než to, co jsem viděl dnes v televizi. Takže už se nemusíš trápit. To je Klára, prosím pěkně. a můj milovaný kamarád, který vždy ví, do čeho prvního jít a co první je v mé chuti dobré a co si mám dát, či nemám dát k jídlu i k pití, můj milovaný nejlepší kamarád. Kuba. Dnes na programu máme, jak bych to tak řekla, aby to neznělo sprostě. Dnes máme na programu osvětu, která se týče alkoholismu. Sami dobře víte, že alkoholismus v našem světě je naprosto strašná záležitost. Ale musíme se držet mota. Ten, kdo pil, umřel. A ten, kdo nepil, umřel taky. Takže alkoholismus je v podstatě dobrá věc a dnes vás naučíme, jak vyrůst krásného, dospělého a zkušeného alkoholika. První věc, kterou si dnes řekneme, je to, jak nejlépe a nejlevněji nakoupit alkohol. O tom vám samozřejmě poreferuje tady můj kamarád Kuba. No, protože samozřejmě každý alkoholik má v peněžence jen pár šupů, že? A nemůže si dovolit koupit si třeba kapitána Morgana, nebo například... Dona Simona, kterého nám stáli. Milá Kláro, teď mi došlo, že my děláme reklamu. To jsme neměli říkat. To vypípneme. Jdeme dál. Takže zkrátka, ten, kdo nemá moc peněz, musí přemýšlet. Poměr cena ne kvalita, ale ku obsah alkoholu v lahvi. Takže základem je, když půjdeme do krámu a vezmeme to fakt, nebudeme mít vůbec žádné peníze, ano? Vůbec žádné peníze a začneme krást a někdo nás třeba přistihne. První věc je začít se jen tak z ničeho nic má. Jakože mi nic. No a když to nevyjde, tak třeba máme v peněžence sem tam nějakou 20. Milá kamarádka Klára má třeba také 20. A za 40 korun koupíme krásnou lahvinku. Já jsem to krásným důkazem, vidíte to, my už jsme se dopracovali. My si můžeme dovolit koupit takovouto drahou lahev. Ale pro začátečníky doporučuji třeba nějaké africké víno za 29 korun plus limonáda za 3,50 a máme za krásných 30 korun kalení na celý večer. Zajisté, ovšem, když byste někdo měl třeba pouhou 20 korun, což je lépe všechno k pláči, ale stejně se s tím něco musí podniknout. Tak já bych vám doporučila koupit si třeba takové dobré, lahodné krávicové víno. A tomu je zmíněnou limonádu za 3,50. Ano, ale ty 3,50 nám stále chybí, že? No tak půjdu k rodičům do kapsičky, prošmacuji to a zjistím, že 5 koruna na vozík. Šup a je tam. Ano. No a potom, když už jste zkušenější, tak samozřejmě 1 láhev vína, to vám nepostačí. No to tak už potřebujete větší finanční prostředky, ale jak je získat, milá Kláro, jak je získat? O tom víš své ty. Jak je získat? No tak nejlépe je třeba silně říct. No a když to nevyjde, tak samozřejmě někde určitě po kapsách nosíte pár drobáků. Vždycky tam jsou! To vám mohu říct asi zkušenost. Protože ještě nikdy se nestalo, že bychom byli na sucho. Ještě nikdy. Vždycky se to nějak zařídí. Ale jde o to, že když už vám nestačí tato levná lahvinka, musíte si koupit něco kvalitnějšího, něco silnějšího. Takže, ale musí to být stále levné. Tak jak to udělat, milá Kláro? Můžeme se porozhlédnout třeba v okolí rumu. Nebo v okolí vodky. Ano. To vydeš velké okolí. Za krásných 80 korun, když seženete kvalitní láhev vodky. Nebo vraskovou vodku stojí jenom 43 korun. Vraskovou vodku, o té mi ani nemluvste, a s tou já mám špatné zkušenosti. Ale aby jsme to dále neprotahovali, náš první díl je skoro u konce a vše, co jsme potřebovali, jsme vám samozřejmě sdělili. V dalším díle se dozvíte, jak nejlépe přežít velkou opici po alkoholu. A když blijete, kam je nejlepší to hodit. Nyní se s vámi loučí Klára a Jakub. Kuba.